Ahojky, máme tady další video, takže nejprve než začnu s tímhle videem, tak vás čeká krásný a originální intro. Skr, pa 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 pa, pa. Jak se stravovat na rande. Už zase potřebuješ pauzu, aby ses najedl. Za chvilku ti tu pauzu dám asi já. Vždyť jsi mě vzal na rande, abychom byli spolu a užili si společný chvíle, tak proč pořád jenom žereš? Ale miláčku, já jsem ti už o tom tolikrát říkal. Já se prostě musím najíst. Co pak myslíš, že takový tělo vznikne jen tak bez jídla? Ne, takhle to nefunguje. Všichni máme randíčka, že jo? Občas teda, ale taky se u toho dost často stresujete, že nebudete stíhat jíst svá oblíbená a uvařená jídla v krabičkách a tím porušíte svůj drahocenně vytřenej režim. Takže tady je moje rada, jak se toho strachu zbavit a jak v pohodě dodržet ten svůj denní plán. Často jste se mě na tuhle otázku ptali, jak to udělat, když máte například nějaký jídelníček, nějakou svoji stravu nebo dietu, to už je jedno, co dodržujete ten daný režim. Bude tam 5 hlavních jídel, snídaní, kterou si dáte, 2 svačiny, které si připravíte, 4. jídlo bude večeře a to 5. jídlo, to se připraví podle toho, jak dopadne váš večer, jestli to bude ještě dlouhá noc, anebo pojedete domů. Vy víte, co tím myslím. Hlavní je v tom nehledat složitosti. Je to jednodušší, než se zdá. Se nad tím jenom trošku přemýšlet a všechno se dá v pohodě zvládnout a režim se dá úplně v klidu dodržet. Většinou jak to dělám já a jak byste to mohli dělat vy. Musíme si uvědomit jednu věc a základní stavební jednotkou svalů je bílkovina. Tudíž v ten den je hlavní zásadou splnění příjmu bílkovin. Například máte 200 gramů bílkovin na den, tak sníte hlavně ty bílkoviny v tom dni. Serte na nějaký sacharidy na cukry. Kdo je potřebuje? Pár jich si tam dáte těch cukrů, samozřejmě, to je jasné. Po snídani se jí připravím 2 shakery, jo? 2 shakery. Můžete mít klidně jeden shaker, pokud je teda větší ten shaker. Tam si dám 4 odměrky proteinu do toho jednoho, nebo do těch 2 malých shakerů, 2 odměrky proteinu, 2 odměrky proteinu, to nám dá dohromady tedy 80 gramů proteinu. Tudíž ke snídani jsme přijali 40 gramů proteinu ze stravy a dalších 80 gramů proteinu přijmeme v průběhu dne z těch shakerů. A ty 2 shakery si většinou beru do nějaký malý taštičky, přes rameno jenom hodíte a jdete, že jo? Úplně v pítku. No stress, bench, press. Je to v pohodě. Nehledat to k složitosti hlavně. Takže 2 svačiny máme připravený. Po 3 hodinách, jak jste večerou zvyklí určitě všichni jíst, tak si dáte ten jeden shake, který má 40 gramů proteinu, úplně v klidu. No a až dopijete ten shake, tak si za další 3 hodiny dáte ten další shake. Tudíž budete mít už 2 shakey v sobě a to nám splní 80 gramů proteinu. To bude dělat se snídaní dohromady 120 gramů. No a další věc, procházečka, nějaká ta romantika se slečnou určitě tam proběhne, že jo? Co holky nejvíce chtějí? Zábavu a dobrý jídlo. Holky milujou jídlo. My taky milujeme jídlo, to je jasné. Ale holky ho milujou ještě víc, obzvlášť když jste na rande venku. Takže určitě proběhne nějaký oběd nebo nějaká večeře. Být vámi, tak jí koupím nějakou svačinku přes ten den a vezmu ji až na večeři. Takže to bude tak, že půjdete na večeři a v té restauraci si samozřejmě logicky dáte to, co bude sedět vašim makrům a potřebám na ty dané diety. Jo, úplně v klidu. Nehrdit to, nějaký maso, nějakou přílohu, zeleninu. Pohodě! Zásadní je, abychom přijali v tom daném jídle kolem 40 gramů proteinu. To je základ.
Takže až budete mít tu večeři, tak si zvolte nějaký maso, kde to znáte, 200 gramů masa, to bude mít kolem 40. Vaší výhodou je, pokud máte dobrý odhadový smysl a víte, že to ještě bude dlouhá noc, víte, co tím myslím? Všichni víte určitě, že si můžete dát úplně v pohodě ty vaše milovaný sacharidy. Jakmile s ní pojete na večeři, tak si dáte sacharidy k tomu masu, takže dobrý brambory nebo těstoviny, cokoliv, v klídku, nehrotit to, no stres. Celkově teda budeme mít v tom dnu už kolem 160 gramů bílkovin, zbývá nám teda 40, abychom splnili alespoň těch 200 gramů bílkovin na den. Takže podle toho, jak vám to rande dopadne, záleží, jestli pojedete k ní domů, nebo pojedete k sobě domů, to už záleží, jak to dopadne, že jo. No a už zbývá jenom jedna věc, poslední jídlo dne, to už si dáte cokoliv budete k ní doma, aby to se dělo zase vaším makrům, úplně v plítku, třeba maso, mozzarella, nějakou rybu dobrou. No, ale pokud pojedete k ní, tak ji vyžerte prostě celou lednici. Vůbec to nehročte. Pokud pojedete k ní domů, tak ji vyžerte celou lednici. Je jedno, jestli bude chtít sex, nebo nebude chtít. Prostě trošku to odložte, řekněte jí ne, teď se musíte najíst. Počkej, žádný sex nebude, až po jídle. No i když už na to bylo lepší se najíst až po výkonu. Protože my budeme pálit sexem to kardio a pak si dáte bílkovinu, abyste doplnili ty aminokyseliny a proteiny. No, to už záleží na vás, jak se rozhodnete, jo? Jak se budete cítit po tom výkonu nebo před výkonem. Pokud to chcete ale udělat trošku slušnějc, tak navrhuji si sexy koupit třeba už nějakou Hollandii, jogurt, ten půlkilovej, ten má dost bílkovin. K tomu si ještě můžete dát, já nevím, cokoliv máte rádi, to už si koupíte třeba v Tesku, než pojedete k ní domů. nebo jestli pojedete k sobě domů, to už záleží, jak to dopadne, jo. Abychom si to shrnuli, celý tohle video, hlavní je dobře se nasnídat u sebe doma, připravit si dvě svačiny, připravit si finance na večeři, jo? A pak ta pátá večeře, pátý jídlo dne, to už záleží, jak to dopadne, ten váš daný den. Tak jo? Takže užívejte, jeste dobře, nehroďte to, protože čím méně stresu, tím lepší výsledky. Mějte se, čau.